Čus lidi, vítám vás u prvního dílu ze hry Mount & Blade Warband, ale multiplayer. Jsme tu u prvního dílu a první video na můj kanál. První video na můj kanál. Budu natáčet i Mount & Blade, jakože single player. Udělal bych takovou cheaterskou jako kdyby sérii, protože bych tam hodně cheatoval. Jakože bych si třeba, já nevím, vylepšoval vojáky, jakože že tady kliknu ctrl něco bla bla bla. A natáčel bych všechny díly Mount & Blade, kromě DLCčka z Viking Conquest, myslím, že se to tak jmenuje. A Vajgíři vyhrávají, do prčic. Jsme rodoci, jo, myslím, že jo. Promiňte, jestli do toho tak řvu. Když tak si to zeslabím, nebo já nevím, budu mluvit když tak potichu. Hru když tak zesilím, když tak mi napište do komentářů, jestli bych měl natáčet spíš tady to multiplayer, anebo single player. To single player by bylo spíš takový vtipnější. Si myslím, aspoň podle mě. Asi budu kušník. Jestli teď umřu, nebo teď, tak budu asi kušník, kašlu na to. Koňáku, co zde dělá? Rasko. To je nějaký Rusák. Co kupeš? Jo, a takhle se mi to líbí o hodně víc. Z první osoby. Na ně... Já ho vlastně nesmím hitnout. Skoputě. A budu natáčet i možná Minecraft. Minecraft bych natáčel s Johnnym, takovou menší sérii, na jednom serveru Minecraftu. Jdeme tady do tohohle Vajgira hnusnýho. Já nemám rád moc Vajgiry, já mám rád spíš rodoky, svády, nordy, kargity taky nemám rád. Teď když jsem hrál normálně single player, tak jsem... Tak teď jde... Tak to ne. To je takový... What the fuck? Z boku? Pane bože, dáme si oddíl, dáme si kušníka, za kušníka mi to jde rozhodně líp. Rozhodně. Tak, dáme si nejlepší oblečení, boty nepotřebuji vůbec. Kuše bych si dal lepší, no, tuhle bych si dal. Tak, můžeme. Jsme kušník. Teď běžíme, ale většinou prohráváme. My máme 3 skóre, oni mají 2, aha. Teď jsem začal tady hrát. Je to nějaký server, tady hodně hraju. Rodoky mám hodně rád. Hodně. Protože jsou podobný svádům. Zkusíme si střelit. Nemá cenu. 3, 2, 1. Musíme si nabít. To byl... Aha, já umřel. Cože? Ne. Do prčic. Ne. Když tak přetočím i druhý díl. Protože se mi to pak nechce. Sorry, že mě teď nevyšlo dlouho video. A to intro na to CSGO. No, nevím, jestli bych to natáčel. Nevím, jestli bych natáčel kompety. Asi jo, nevím, ještě nevím. Protože by se mi to na internet, teda zkracovalo by se mi to strašně dlouho, aspoň 3 hodiny. Někdy bych to někdy nechal, možná speciály by byly kompety, když tak by byly třeba nenáročný, deathmatche, nevím. Hrál bych třeba s mýma kamarádama, dávám když tak do popisku mýho kamaráda, jmenuje se Martasak.cz, má taky kanál a prohráli jsme už zase. Má taky kanál, pak bych vám když tak dal do popisku Krysikovi LP, to je taky můj kamarád, a dal bych vám hlavně do popisku Tika, který mi udělal profilovku, udělal mi i to intro, strašně mu děkuju, díky Tiko. A teď jdeme
Mně to vůbec nejde dneska. Já to vůbec... Já začal hrát a hned natáčel, takže já vůbec tady neskoušel. Chceme zkusit do těch Weigerů hnusných. Ubrali jsme mu. Ne, ani náhodou, ani náhodou. Nesnáším koňáky. Já na to nemám nervy. Nemám na to nervy. Nemám. Tohle bylo tak 15 minut. Tak nějak. Nevím, od kolika ti jsem začal natáčet. Doprčit, já nevím, o kolika ti natáčel. Já nevím, o kolika ti jsem natáčel. Já jsem si nedal stopky. Hlavně natáčím tak 7 minut, 10. Natáčet tak 20 minut, 15. Tak ještě tak 5 minutek. A tohle je jenom takový informační video. A na pozadí budeme mít Mount & Blade. Budu mít tady z tohle sérii. Jakože z tohle budu mít sérii. Z hodně Mount & Bladeu bych měl sérii. A jinak, kdybyste věděli můj jakože inspirační prostě kanály jsou Agraus, toho znáte určitě. A Railinator, toho možná znáte, nevím jestli ho znáte, má 5000 odběratelů, natáčí taky Mount & Blade. A hodně her natáčí. No a teď mě inspiroval na Mount & Blade, pak jsem si ho chtěl taky koupit. Hodně mě ta hra bavila. A Marta Saka znám taky naživo. Nebo Raidlina tohle neznám naživo, ale Marta Saka jo. Dobře jsem mu ubral. Jdeme tady zkuší. Pojď. Nice, dali jsme si kill. Ale teď budeme asi trošku dál. Protože se bojím, aby nám... Uhni. Hej, my to prohrajem. Ne. Nabij, dělej, dobrý. Pojď. Do prdele. Ne. To nemám cenu, ne. Do prčic, ale dali jsme si aspoň jeden kill. Kuší. Aspoň, že to. Dáme se tady podívat nějakýho... Nechápu, jak někdo si třeba může dát nějakýho dětka, nebo nějakýho plišouna. To mi to vůbec nelíbí. Když tak napište do komentářů, jestli bych mohl natáčet Mount & Blade single player, ale jestli by vám nevadilo, je tady nějaký Čech, načítá se nová mapa, a jestli by vám nevadilo, že bych natáčel Mount & Blade single player, ale s cheatama nebo bez cheatů. Jestli bych to měl zkusit ze začátku třeba bez cheatů, a pak bych to měl zkusit s cheatama. S cheatama to je třeba, já nevím, že třeba si vylepšu vojáky jenom nějakým kliknutím, že takhle si to vylepšu. To bych nedělal ve videu, to bych když tak si udělal jenom před videem. Třeba bychom šli obléhat nějaký město, nebo já nevím. A když tak to napište. A napište to. Jinak nevím. Jinak asi bych chtěl z začátku bez těch cheatů, ale kdyby mi to fakt nešlo, možná bych si chtěl udělat i svoje království. Moc na to necítím, protože jsem si udělal taky svůj jeden účet, když tak vám ho ve videu taky někdy ukážu. A udělal jsem si tam svoje království, trošku jsem s cheatama dobil asi Khergity, pak jsem dobil ještě tak 5 minut, jak budem končit. Dobil jsem Khergity, pak jsem myslím, že dobil Rodoky jsem nedobil. Nordy jsem dobil. Nordy jsem dobil. To vám ukážu v dalším videu. Nebo jo. Bych ho natočil ještě tak dneska. Dneska by vyšlo tady tohle. Možná by vyšly i dneska 2 video. Možná bych vám to mohl udělat za to, že jsem nenatáčel vůbec. Já jsem přetáčel hodně videí, ale říkal jsem si, měl jsem třeba jedno video, že tam týrali koně. Možná bych ho i vydal. Přemýšlím.
nevím ještě. Asi jo. A nebo natočím další video. Chtěl jsem natočit i s Johnnym. Chtěli jsme natočit, nebo s Johnnym, to je můj kamarád. Chtěli jsme natočit Minecraft, třeba nevím, Bed Wars a tak dále. Nějak se nám to pokazilo, cože? To jako fakt. Já nemám nic. Jak to? Jak to? Když tady mám... Aha, já to budu mít příští kolo. Tak teď umřu asi hned. Ale dobře, vyhráváme, takže dáme, my si to budeme dávat víc. Moc Mountain Bladeu nejsem expert. Nebo expert. Jakože moc mi to nejde. To jako fakt. A tady v pohodě střílím, normálně s lukem a najednou zezadu skurvený kopytník. Nebo, teda... Já to říkám blbě, je to kopytník. Hej, my asi prohráváme. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7. Stejně asi. Jsou zde dva Češi, Vermont CZ a Ziska CZ. Vermont už je mrtvě. Jinak bych nevím, co bych vám měl říct. No tačet možná i Hearthstone a tak dále, všechny nějaký hry, které mi budou rozjet. Mountain Blade se mi vůbec neseká, ani vůbec, ani trochu. Jenom tady ten komplet je debilní, když se mi přehřívá, tak se mi to seká, takže... Doufám, že ten komplet nejde slyšet, protože je docela řve, nebo řve. Ukáž, kolik natáčíme, tak 2 minutky a za chvilku skončíme. Nebo už skončíme teď. Tak já bych se s váma tady rozloučil. Můžete dát like, dát koment, hlavně tam do popisku mi když tak, ne teda. Do komentu mi můžete říct, jestli bych měl teda natáčet single player s cheatama nebo bez cheatu. A já bych se s váma tady rozloučil a čus.